Já doufám, že vidíte celou moji obrazovku a ne jenom část přeťatou těmi našimi portréty. Já se pokusím říct aspoň ve stručnosti nějaké takové základní výhrady, které máme vůči spalovnám odpadů a projektům chemické recyklace z hlediska jejich dopadů na životní prostředí. Tady na tom prvním obrázku je v podstatě nákres nějaké technologie, kde vidět v jednotlivé části té spalovny. A myslím, že je z toho poměrně patrné, že kromě toho vlastního kotle, kde se spaluje odpad, tam se krmí teda z bunkru, tak pak část je vlastně, kde se přeměňuje buď to jako pára a vede se dál jako teplo, což je hlavní možnost využití energie ze spaloven, proto se jim v současnosti říká zařízení pro energetické využití odpadů. Někdy tam bývá i turbína, která vyrábí elektřinu a dodává ji do sítě. Ale hlavní je teda ta snaha využít teplo z té spalovny. Nicméně obrovská část současné spalovny je jsou zařízení na čištění spalin. To bývá v podstatě i ve skutečnosti ta největší část nebo prostě podstatná část té stavby, což je rozdíl oproti spalovnám v dřívějšku. Tadyhle jsou obrázky dvou spaloven. Spalovny můžou být různě velké. Vlevo na tom obrázku je menší spalovna nebezpečných odpadů, která teda není v provozu v Lysé nad Labem o kapacitě asi 3000 tun za rok. A vpravo je pohled na takovou středně velkou spalovnu komunálních odpadů o kapacitě 100 000 tun za rok, která je postavená v Liberci, hned vedle teplárny. V současnosti se daleko častěji nebo hodně často začínají prosazovat projekty, kterým se souhrnu říká chemická recyklace. Ve skutečnosti ale nejde o recyklaci, jako spíš o převod odpadů na nějakou plynnou nebo kapalnou fázi. A ty kapaliny nebo plyny se potom většinou zase využívají jako palivo. V některých případech je záměr je použít dokonce jako palivo pro pohonné motory, ale nesetkal jsem se s tím, že by to došlo až do tady té realizační fáze. Je tu obrázek, jak takové zařízení vypadá dost jinak, je většinou o mnoho menší než klasická spalovna odpadů a má zase jiné mouchy než klasické spalovny odpadů. Tolik jen na úvod. Spalovny odpadů mají vlivy na kvalitu ovzduší, což bývá i to hlavní zaměření lidí z okolí té spalovny, nicméně v současnosti mají daleko podstatnější nebo podstatné vlivy i na to, jaké odpady ty spalovny samotné opouštějí. A potom v místě, kde se s těmi odpady nakládá, může docházet k dalším vlivům na životní prostředí, což je věc, která je často pomíjena. Mají samozřejmě vliv i na vody. Emise do vody můžou mít různý charakter a různý původ spaloven. K tomu se zmíním velice stručně v části té prezentace také. A potom teda, jak z toho ovzduší, tak z těch odpadů, tak z vody se můžou toxické látky produkované spalovnami odpadů dostávat prostřednictvím potravních řetězců, buď to do okolního prostředí, anebo do našich potravin. Tadyhle ten obrázek, jak
dopadlo měření okolí jedné ze starších spaloven odpadů ve Francii z hlediska zátěže půd dioxiny. Jak vidíte, tak vlastně od středu, od toho komína té spalovny je jasně vidět, že ta zátěž dioxiny je největší v sousedství té spalovny a se vzdáleností klesá, což ukazuje na to, že ta spalovna byla významným zdrojem dioxinů a to zatížení půd dioxiny bylo až více jak 25 násobné oproti pozadovým hodnotám dioxinů v půdách. Dioxiny bývají jedna z věcí, která je často diskutovaná v souvislosti se spalovnami odpadů. Nicméně nejsou jedinou problematickou skupinou látek, které spalovny vypouštějí. Nicméně patří mezi ty skupiny, které se v emisích do ovzduší měří. Většinou, když čteme o posuzování vlivů na životní prostředí, tak se nás spalovnáři snaží přesvědčit, že to, co spalovna vypouští, tak je v podstatě jenom pára, nebo dokonce vypouštějí vzduch čistší, než nasávají. Nicméně ta snaha vyvolat dojem, že je spalovna odpadů a emise z ní dokonale pod kontrolou, tak se opírá o dost vratká data, protože například dioxiny se měří jenom dvakrát ročně po dobu maximálně 24 hodin a to znamená, že máme přehled jenom o 0,6% z provozní doby spalovny, jaké jsou skutečné emise dioxinů do ovzduší. To by se teďka mělo změnit, protože by spalovny měly namontovat semikontinuální měření dioxinů ve svých emisích a je to věc, na kterou často i při posuzování vlivů ty posuzovatelé zapomínají. Tyhle je vidět, jak vlastně může to jednorázové měření dioxinů zkreslovat. Tohle to jsou výsledky semikontinuálního měření dioxinů ze spalovny v Harlingen v Holandsku a ty šipky ukazují místa, kde se provádí třeba to jednorázové měření a ty sloupečky ukazují vlastně, jak vypadaly skutečné emise dioxinů pro celou dobu a je tam vidět, že vlastně ta jednorázová měření vůbec nemusí zachycovat ty nejhorší stavy, tudíž nemusí zachycovat skutečné množství dioxinů vypouštěných do ovzduší. Vpravo dole pak je ještě graf ukazující emise bromovaných dioxinů, což jsou to je skupina látek, která je podobná těm chlorovaným, ale v současnosti se vůbec neměří běžně v emisích ze spaloven, což je ale věc, která by se také měla změnit. Pánové Jay a Stiglitz v 90. letech zkusili zjistit, jaké všechny látky se najdou v emisích v kouřových plynech ze spalovny odpadů a zaměřili se teda na organické látky. 250 z nich identifikovali v koncentraci nad 50 nanogramů na metr krychlový. To jenom pro představu, limit pro dioxiny v současnosti pro spalovny je 0,1 nanogramu na metr krychlový. Tak jenom pro hrubou představu o jakých koncentracích těch látek, těch 250, které tadyhle jsou přibližně vyjmenované, tak o jakých se bavíme, ty tvoří pak 48% z těch organických látek, ale
52% je pod touhle koncentrací, nebo bylo pod touhle koncentrací při jejich měření a tvoří alifatické uhlovodíky, což jsou látky, i tady ty látky mají prostě nějaké potenciální dopady na zdraví lidí a životní prostředí, ale na drtivá většina z nich se prostě v těch emisích neměří, jednak protože by to bylo náročné, jednak není v zásadě moc reálné nastavit nějaký měřící systém, který by ty látky sledoval průběžně. Takže pokud vám bude někdo tvrdit, že spalovna a její emise jsou dokonale pod kontrolou, tak pod kontrolou je vlastně jenom procento těch látek, co vypouští, a u některých takových jako toxických, jako jsou dioxiny, tak vlastně je ta kontrola mizivá, protože se zjišťuje jednorázovým měřením. Co se týče možných vlivů spalovny na kvalitu vod, tak u některých spaloven, když v naprosté menšině, se používá voda přímo při čištění spalina nebo k propírání popílku. A pak se teda v těch odpadních vodách mohou vyskytovat jak těžké kovy, tak organické látky, včetně dioxinů. Pro část těch látek jsou limity pro jejich koncentrace v odpadních vodách ze spaloven, ale pro velkou část zase ne. Pak může docházet ke znečištění vod třeba z plachy z areálu spalovny, když se z popílku část prostřednictvím prachu dostává do okolí, tak se může samozřejmě spláchnout z toho povrchového areálu spalovny, buď to rovnou do nějaké vodoteče, nebo do jímaných odpadních vod. A kritický moment může nastat v momentě havárie, jako je třeba tadyhle ten požár ve spalovně. A při haváriích se, protože odpad je poměrně specifická věc, když hoří, tak se mohou používat i hasiva, která obsahují toxické látky, například perfluorované hasicí pěny. A ty se pak zase s tou vodou můžou dostat do dál, buď to do odpadních vod ze spalovny, nebo rovnou do vodoteče. Dost významný faktor vlivu na životní prostředí jsou odpady produkované spalovnou. Ono to na první pohled vypadá, že vlastně jako do spalovny ten odpad nakrmíme a on tak jako zmizí, protože to, co nevidíme, tak jsou odpady, které po tom spálení zbydou. Z hlediska hmotnosti je to 1/3 odpadů. Spalovnáři rádi říkají, že to je jenom 1/10 objemu. Nicméně odpady jako takové se vždycky prostě měří hmotnostně a nikoli v objemově. Výkazy jsou prostě v milionech tun za rok, a ne v milionech metrů krychlových za rok odpadů, takže prostě 1/3 těch odpadů zbyde. Z té 1/3 9/10 bývá popel a struska, to znamená ty zbytky po spálení ze samotné pece, a 1/10 z toho bývá popílek, čili pevné odpady z čištění spalin, který bývá toxičtější, protože jako tím, že vlastně zachycuje škodliviny, které by jinak šly do vzduchu, ale i tím svým charakterem, kde se používá řada chemických látek, tak bývá toxičtější než ten popel. Nicméně i tohle to se mění, protože v odpadu jsou samozřejmě vyhozené potřební předměty a ty v posledních letech obsahují daleko větší množství třeba bromované zpomalovače hoření anebo perfluorované látky, a ty se pak můžou objevit
i v tom samotném popelu a strusce. Čili i ten popel a struska už zdaleka nemusí být tak netoxické, jako bývaly, když z hlediska obsahu těžkých kovů bývá popel a struska poměrně problematický materiál. Tadyhle to jsou obrázky, jak to vypadá. Takhle to vypadá třeba v bunkru Liberecké spalovny, kde teda jednou dírou tam jde popel a struska a druhou propraný popílek a míchají to dohromady. Takhle vypadá místo, kde může popílek třeba ze spalovny Malešice končit anebo být nějak upravován, to je v Českém středohoří. Takhle vypadá ten popílek zblízka a takhle vypadá jiné místo, kde končí popílek třeba ze švédských spaloven. Toto je ostrov Langoya, kde vlastně popílkem vyplňují z bývalé lomy, vápencové lomy. Je to ostrov, který, když budete hledat na mapě, tak je kousek od Osla a Norsko odebírá teda popílek ze švédských spaloven a skladuje ho tadyhle na tom ostrově. Nesetkal jsem se bohužel s nějakými výsledky třeba monitoringu, jak to vypadá v okolním moři, hledisko toxických látek. Myslím, že by to mohlo být zajímavá studie, ale bohužel žádná taková neexistuje. My jsme se zaměřili na sledování toxických látek, hlavně dioxinu v popílcích ze spaloven celosvětově. A v popílku teda končí velké množství chlorovaných dioxinů. V popelu zase mohou končit velké množství bromované dioxiny, i když jsou tam třeba v nižších koncentracích, tak zase toho popelu a strusky je daleko větší množství. A když jsme se podívali na to, jak to vypadá z hlediska globální produkce chlorovaných dioxinů, tak v současnosti se celkové množství těch globálních emisí nebo přenosů dioxinu odhaduje na něco přes 100 kg toxického ekvivalentu za rok. A když jsme se pokusili spočítat, kolik těch dioxinů končí v popílcích, tak jsme pomocí množství teda popílků vyprodukovaných spalovnami komunálních odpadů globálně došli k závěru, že to popílku se vyprodukuje ročně téměř 8 milionů tun a na základě výpočtů podle průměrných koncentrací dioxinů v těch popílcích ze spaloven komunálních odpadů jsme došli k číslu necelých 8 kg za rok. A trošku horší je to s odhadem, kolik dioxinů končí v popílcích ze spaloven nebezpečných odpadů a zdravotnických odpadů, protože tam vlastně neexistují pořádně data o globální kapacitě tadyhle těch spaloven, takže jsme museli vycházet z různých údajů z národních implementačních plánů Stockholmské úmluvy. Tadyhle jsou čísla za některé země a když jsme to sečetli, tak jsme došli k číslu dalších zhruba 7 kg ročně, čili celkově spalovny vyprodukují asi 14 až 15 kg dioxinu v popílcích ročně. A polovina z toho je podle toho, jak jsou nastavené v současnosti limity pro dioxiny v popílcích nebo v odpadech obecně, tak polovina z toho je ponechaná bez nějaké kontroly. To znamená, nejsou posuzovány jako nebezpečné odpady a je možné je proto recyklovat, využívat. V některých zemích dokonce navrhují to používat jako
přídavek do zemědělské půdy, nebo tadyhle to je místo v Indonésii, kde ten popel z dioxiny používají na zavážení přilehlých mokřadů a vlastně vytváření nových prostor pro vesnici, anebo na jiném místě podobný odpad použili jako materiál pro stavbu hráze proti povodním nebo protipovodňových hrází a náspů pro okální cesty. To je v podstatě důsledek politiky, kterou razí Evropa a to důsledek toho, jak jsou v současnosti nastavené limity pro dioxiny v odpadech. Když se podíváme na to, co to znamená, těch zhruba 7 až 8 kg dioxinů v takových odpadech bez kontroly a porovnáme to s nějakým množstvím, který si dokážeme představit, tak těch 7 až 8 kg dioxinů je ekvivalent maximální tolerovatelné dávky dioxinů pro populaci 133 zeměkoulí. Takže když bychom to přehnali a předpokládali, že veškeré ty dioxiny z těch popílků se dostanou až v potravinách, až k lidem, tak by prostě mohli vlastně naplnit tu nebezpečnou dávku dioxinů pro 133 zeměkoulí. Což naštěstí není realita, ale i tak je to prostě závratné množství, které se nechává bez kontroly. Tohle to je obrázek, který jste asi viděli, že nějaké už z předešlých prezentací, vlastně jako jeden ze scénářů vystavení dioxinů, který lze sledovat na některých místech, kde vlastně ten popílek se použije způsobem, že to může kontaminovat potravní řetězce, obzvláště u místně pěstovaných nebo chovaných zvířat. Další aspekt, na který se často poukazuje, tak je bilance, celková bilance dioxinů. Když se podíváte na některé studie hodnocení vlivu na životní prostředí pro spalovny, tak tam člověk narazí na tvrzení, že vlastně ta spalovna víc dioxinů zničí, než vyprodukuje. Protože samozřejmě i odpady komunální mohou obsahovat nějaké množství dioxinů, jako důsledek výroby věcí a podobně. A dost často najdeme tvrzení, že vlastně do spalovny vstupuje zhruba odpad s hodnotou 50 pikogramů toxického ekvivalentu na gram dioxinu, což když to srovnáme se s tím, jaká je pozadová hodnota v půdách, což je 1 pikogram, tak by to byl 50 násobek vlastně toho, s čím se můžeme setkat v půdě. A když se člověk podívá na původ toho čísla, tak zjistí, že vlastně vychází změření dioxinů v odpadech sice, ale je to údaj, který platil pro odpady v Německu v 80. letech. A když se člověk podívá na to, jak se od té doby změnily různé procesy, včetně třeba bělení chlorem a podobně, tak zjistí, že v současnosti už není důvod, aby v těch produktech končilo takovéhle množství dioxinů. A novější počty pro to množství dioxinů v odpadech počítají daleko spíš s hodnotou 5, maximálně 10 pikogramů toxického ekvivalentu na gram, takže těch 50 pikogramů, když na to narazíte, tak je prostě blbost, která je založená na hodně prastarém údaji pro Německo, ale bohužel se to papouškuje i v evropském dokumentu pro nejlepší dostupné technologie. Bohužel tam prostě nenašla ta skupina expertů nebo nesnažila se najít novější čísla.
A když se podíváme na to, kolik dioxinů spalovnu komunálních odpadů opouští, tak například ta směs popela a popílku z liberecké spalovny jich obsahuje 50 až 100 pikogramů toxického ekvivalentu na gram. Čili je to evidentně minimálně desetinásobek toho, co do té spalovny vstupuje. Když se díváme na to, jak jsou hodnocené vlivy na lidské zdraví, tak z hlediska dioxinů se většinou u těch expozičních cest posuzuje jedna jediná, a to je vlastně vliv prostřednictvím dechování ovzduší. Ale o dioxinech je známo, že se vlastně kumulují a vážou na tukové tkáně. To znamená, že tím přenosem v ovzduší jich do sebe dostáváme naprosté minimum. To jsou prostě procenta z toho příjmu maximálně. A ta expoziční cesta prostřednictvím potravin se v těch posuzováních vlivů na zdraví naprosto ignoruje a nějak nehodnotí. V poslední době vyšla ale třeba studie, tato studie, která sice říká, že obyvatelstvo v okolí turínské spalovny nemá nějakou výrazně zvýšenou koncentraci dioxinů v krvi. Nicméně, když se podívali na pěstitele nebo chovatele domácích zvířat, tak u nich tu zvýšenou koncentraci dioxinů zjistili. Čili upozorňuje ta studie na to, že tady ta expoziční cesta prostřednictvím potravních řetězců může být hlediska vlivů na životní prostředí významná, je potřeba jí dát v potaz. Havárie. Když se podíváme na to, tak vlastně v současnosti se hodně často mluví o tom, že skládky hrozně často hoří a ve srovnání s tím, že spalovna daleko bezpečnější. Ano, spalovna nehoří tak často, ale když hoří, tak už může hořet i docela pořádně, což je tadyhle ten obrázek z Argentíny, kde spalovna komunálních odpadů schořela úplně do základů. Tam byl předtím obrázek teda i z toho průběhu. Proč se to opakuje? No, tak nic, tak prostě jste jako na mžik okamžiku viděli i ten požár v průběhu té spalovny v Argentině. Takhle vypadá poněkud menší požár třeba té známé spalovny v Liberci. Takhle vypadá havárie, tam šlo sice o požár, ale v podstatě o špatné seřízení dioxinového filtru z technologií u té spalovny v Lysé nad Labem, kde vlastně to vedlo k nějakému zadrhnutí v tom vlastním procesu spalování, takže pak museli otevřít okna, aby vyvětrali a ten kouř, který toho šel, tak nešel komínem, ale šel prostě okny. Od tadyhle toho incidentu ta spalovna už nebyla v provozu, protože se jim to nepodařilo sladit. Když se podíváme na trošku jiný aspekt, o kterém možná bude mluvit Ivo, z hlediska ekonomiky, tak spalovna je obrovská investice a má nepochybně vliv na financování nakládání s odpady v daném místě v té obci. Dost často vede k jakémusi ekonomickému vazalství města a obcí, protože bývají zavázaná k tomu, že musí vlastně tu spalovnu krmit odpadem a pokud to nedodrží, tak se z toho plynou nějaké finanční sankce. Z hlediska pracovních míst spalovna nepředstavuje žádné terno, protože tam moc lidí nepracuje, daleko víc lidí se zaměstná. Když se vytvoří nějaké recyklační provozy, tak vlastně z hlediska pracovních míst je
cesta recyklace daleko výhodnější. Když se podíváme na to, jak to je s kapacitou spaloven v České republice, tak v současnosti stojí nás čtyři velké spalovny komunálních odpadů, pak je tu 22 menších spaloven nebezpečných odpadů, i když i ta jejich kapacita postupně roste. A pak je to ještě poměrně vysoká kapacita pro spoluspalování odpadů v cementárnách, což je věc, která se v současnosti nepočítá, nebo dosud nepočítala do té kapacity spalování odpadů, ale bude muset. Takže když se podíváme na to, kolik odpadů by mělo být do budoucna k dispozici pro možné spalování a srovnáme to s tou kapacitou, tak zjistíme, že vlastně už v současnosti je ta kapacita pro spalování odpadů naplněná. Pokud chceme dodržet vlastně to procento, které bychom měli v budoucnu recyklovat. Takže vlastně už tu není prostor pro výstavbu nějakých dalších zařízení na spalování odpadů. V roce 2019 vyšel v platnost nový dokument, který stanovuje podmínky pro provoz spaloven, což je sice poměrně složitý dokument, ale je dobré se do něj podívat, když člověk porovnává posouzení vlivů na životní prostředí s nejlepšími dostupnými technologiemi. V tom dokumentu mimo jiné právě se objevuje nově to semikontinuální měření dioxinů a měření bromovaných dioxinů v emisích ze spaloven odpadů. Co se týče vlastně možností vstupu veřejnosti do procesu schvalování spaloven odpadů, tak nejvíc možností v rámci procesu EIA, anebo v rámci procesu vydávání integrovaných povolení a jejich revizí. Teďka třeba v souvislosti právě s novým REFem by měly proběhnout i revize stávajících integrovaných povolení pro spalovny odpadů. Nicméně ten proces EIA ani IPPC se nemusí vztahovat na malé provozy, jako je ten, který se podařilo firmě Eveco postavit v Plané nad Lužnicí pro plastové odpady. Já bych teďka v rychlosti zkusil odbočit k těm provozům, kterým se souhrnně říká chemická recyklace. My jsme na toto téma přeložili publikaci, kterou dala Gaia, a tady to je česká verze, kterou můžete najít buď to na stránkách Arniky nebo na ResearchGate v českém překladu. Chemická recyklace zahrnuje typy provozů, které se vlastně zaměřují hlavně na plastové odpady a jsou reakcí na kritiku na vzrůstající množství plastů, které plastikářský průmysl cpe do hutilatelského řetězce. U nás vlastně ten problém začíná tady, ve Chemopetrol Litvínov, kde se vyrábí polyetylén a pak další teda suroviny pro výrobu plastů i pro další provozy, anebo tady česká rafinérská poblíž Nelahoze vsi nebo Veltrus. Či tadyhle vlastně ten problém začíná a dost často tady ty firmy právě pak investují i do vývoje technologií, kterým se zjednodušeně říká chemická recyklace. Tadyhle to je graf vývoje, jak vypadá plán na
další spotřebu plastů a tím pádem i nárůst plastových odpadů. Tadyhle to, tenhle ten obrázek zhruba shrnuje ty typy jednotlivých technologií, které se shrnují pod tím pojmem chemická recyklace. Je to jednak zplyňování, pyrolýza, ale pak další procesy, a včetně takzvané depolymerace. Problém je, že vlastně ten název recyklace v tom slovním spojení v současnosti vůbec nefunguje. Většinou tady ty technologie nedokážou vyrobit něco, co by mohlo zpětně vstupovat do primární výroby plastů, protože během té samotné výroby plastů se tam nabalí spousta dodatečných látek, které se do těch plastů musí přidávat, a ten proces depolymerace nebo pyrolýzy se tadyhle těch látek nedokáže účinně zbavit. Takže většinou to není nic jiného než výroba paliva z plastových odpadů. A z hlediska energetického ten cyklus také není úplně ideální, protože během toho procesu a včetně potom teda té koncovky, která by měla vyústit předání nějaké části čisté suroviny zpět do výroby, tak celý ten proces představuje spoustu energetických ztrát. A právě na základě tadyhle toho faktu anglický vědec Andrew Rawlinson vlastně tady ty technologie nazval patentovanými wanderings. Omyly to byly, ne? Patentované omyly, ano. A vydal o tom odborný článek v tom časopise, což už ten samotný název je poměrně bizarní pro vědecký časopis. On říká, že vlastně ty technologie odporují základní věci termodynamiky a nemůžou prostě fungovat. A tadyhle jsou ukázky toho, jak ty technologie můžou taky dopadnout. Na tom horním obrázku je zhroucený komín v pyrolýze, která byla v provozu v Německu do roku 2009, a vlastně tím, jak ten komín byl původně stavěný na spalování uhlí, a když to předělali na pyrolýzu, tak jim to hrozně skorodovalo, protože v těch emisích je spousta kyselých látek, které prostě skorodovaly ten komín, takže se zhroutil. A na spodním obrázku je požár v jednotce na zpracování plastů v Lučenci na Slovensku v roce 2016. Tak tolik aspoň stručný výlet do oblasti technologií, kterým se říká trošku teda zavádějícím termínem chemická recyklace.